tak si to pěkně shrneme. Kia EV9. Luxusní, prostorný SUVčko. Jenom se s tím trošku blbě ve městě parkuje. Audi Q4 e-tron. Nic moc mi to úplně neřeklo. Nenadchne, ani neurazí. Volkswagen ID. Buzz. Super cool designový auto, kam přijedete, jste středem pozornosti. A nemusíte počítat, že na těchto velkých kolech je to trošku tvrdší. Enyaq RS. Pěkný design, perfektní jízdní vlastnosti a musím říct, že mě bavilo nejvíc.